Tak byste ho viděl v kabině, tak ten nepotřebuje žádné osvěcování. Ne, opravdu, protože my jsme připravovali tam, kdo ho představí, jestli já, nebo Jarda Hlinka, nebo Petr Ton, a než jsme tam došli, tak on se představil sám. My tam přišli a ty hráči už potleskali, on se tam přišel. On nepotřebuje žádné představování, jo? To je opravdu borec, který asi ví, o čem mluví a ví, co chce. They asked me if I wanted to come over. Mluvil jsem s Milošem, když mu nabídli místo tady ve Spartě, říkal, že se mění trenéři. Nabídl mi spolupráci a teď jsem tady. Sparta získala ve Valsonovi velice zkušeného trenéra. 56-letý Švéd v minulosti Šelefteu dovedl ke dvěma mistrovským titulům. Ve sbírce má i 4 finále play-off, 3x získal cenu pro nejlepšího trenéra. V nejvyšší švédské soutěži působil také v Curychu, naposledy vedl druholigový Björklöven. Asi tak 2x nebo 3x jsem mu psal, že by se mi strašně líbila spolupráce s ním, ale to je třeba 2-3 roky dozadu. A vždycky to proběhlo čistě jenom, buď jsme si zavolali, nebo zavolali, to se nedá ani říct, ale spíš já kontaktoval jeho, než on mě. Takže teď se naskytla ta možnost a já jsem tomu teda nedával vůbec nic. Když přišla tady ta situace na Spartě, tak jsem vlastně hledal kolegu a jsem říkal, jak to zkusím. Tak jsem to zkusil a ten Hans zrovna na to zareagoval, takže že by o tom přemýšlel, to už pro mě bylo, si říkám, ty vodo, tak to je super, jako. Takže já jsem tomu nevěřil, do teďka, než vlastně přišel do kabiny, tak jsem nevěřil tomu, že přijde. Chvíli jsem se rozmýšlel, není jednoduché jako cizinec přijít do nového prostředí, do nové země, prostě se sebrat a odejít. Musel jsem zařídit pár věcí a nakonec se to podařilo a jsem moc rád, že tady můžu být. Sparta je jeden z největších klubů v Evropě, má velkou historii. Jsem pyšný, že jsem dostal šanci zde pracovat a být součástí zdejšího trenerského týmu. Těším se na spolupráci s Milošem. Měl jsem nabídky i z jiných klubů, ale potřeboval jsem si chvíli odpočinout, zrelaxovat, počkat na tu správnou příležitost. Pak zavolala Sparta. Měl jsem z jednání dobrý pocit a nabídka mi dávala smysl. Valsson bude s Hořavou na rovnocenné úrovni. Spolupráce by měla fungovat stejně jako v minulých sezónách s Josefem Jandačem. To by byla velká drzost, kdybych si myslel, že Hans asistent. To asi těžko. Ano, my všechno samozřejmě, jako to bylo s Pepou, jsme všechno konzultovali, ale tady tomu se takhle budeme věnovat. Rozdělíme tu práci, to je tam nemáme hodně práce, nás čeká, tak to chceme rozdělit. Well, we're working together now. Chci pomoct k tomu, aby výkony týmu byly více konzistentní. Bude to na delší dobu, musíme být ale trpěliví. Každý den odvádět poctivou práci. Myslím, že je tady velmi dobrý tým, ve kterém je spoustu energie. Kluci jsou připraveni za to vzít a tvrdě trénovat. As a foundation, so I think the boys are ready to go. Now we need one thing that's really important. Jednou z nejdůležitějších věcí je, aby si všichni v kabině rozuměli, aby věděli, o čem je řeč, když se budeme bavit o taktice. V kabině to tedy bude mix mezi mojí angličtinou a Milošovou češtinou. V minulosti jsem ve Švédsku trénoval i zajímavé zahraniční hráče, mluvili jsme možná až moc anglicky. Někteří Švédi pak úplně nerozuměli tomu, co chceme. Musíme tedy zajistit, aby se tohle neopakovalo. Poprvé jsme byli společně na ledě, musím se samozřejmě se všemi nejprve poznat. Hrál jsem hokej, vím, jaké to je, když přijde nový trenér. Většinou to hráče trochu posune dopředu a to myslím je dobře. Já jsem vlastně ho požádal, jestli bych tam mohl přijet na stáž, když ten Šelefteu byl v tom nejlepším, byli 5x ve finále. A jel jsem tam s tím, že jsem od toho nečekal až tolik. Jsem si říkal, podívám se na něco, ale překvapilo mě hrozně, jak byli otevřený. A já, když jsem potom seděl s tím Hansem, tak všechno prostě pojď s náma na led, všechno ti ukážu, všechno mi řek, co jsem se ptal, hrajeme to takhle, děláme to takhle. A já jsem z toho byl tak úplně unešený, že protože když někdo je 5x ve finále, tak to opravdu není náhoda. To už ten člověk něco musí. Nejenom, on neřekne, ale to není jenom jeho práce, to je samozřejmě týmová, ale ty jeho pohled na hokej, tak mně se to strašně líbilo.
Moje filozofie hry je taková, že chci, aby tým ovládal a kontroloval hru, držel se co nejvíce na puku, aby bojoval, když ztratí puk, aby ho znovu co nejrychleji získal, takže chci, aby naše hra kombinovala výborné dovednosti a také bojovnost. Tím bychom se měli prezentovat. Když nemáte puk, nemůžete hru ovlivnit, proto musíme mít puk co nejvíce pod kontrolou, pak můžete režírovat a ovládat hru. You can control the game, so that's my philosophy. We'll be right back.